jsou, kdy vidíte někdy lidi a říkáte si, jdete jdou po ulici a říkáte si, jak se tyhle dva dali dohromady, jo. Jo, prostě třeba nádherná ženská a pošli, tak tam si vždycky říkáte, asi má prachy. Když je to naopak, tak je to, jo, třeba já, moje žena je hezká, chytrá, hodná a ještě hodně vydělává, jo. To jsou čtyři vlastnosti, to jsou takový základní lidský vlastnosti, že jo. Ale kdyby u partnera, když má dvě, tak to stačí, že jo. Krásná a hodně vydělává, skvělý, jo. Krásná a hodná. Možná ještě lepší, jo. Ne, ale zhruba stejný. Krásná nebo hodná, hodně vydělává, to je skoro blbý, ale pořád dobrý. Jo. Ale všechny ty čtyři, no a moje žena má všechny čtyři, jo. A vzala si mě. A už jsme spolu 27 let a všichni si říkají, když nás vidějí, jak je to možný. Ten má, že člověk, který skoro v 50 prostě říká vtipy lidem, kteří to taky nikam moc nedotáhli, že jo. A má takovou ženu. Jo. Ten má něco, co není vidět na první pohled. Jo. Třeba je chytrý a vtipný, ale pak přijdou na představení a říkají, ne. Tak to nebylo ono, to ne. Jo, anebo prostě, no nic, no tak prostě